Tak já bych jim teďka na začátek pořádně, ale pořádně zatleskal. Zkuste to. Počkej, dnes je tady ten muzikál Streetlight. Jo, to jsem slyšel. To je něco s tím projektem Silní bez násilí. Kdy to vlastně všechno začalo? To bylo v pátek 9. listopadu. Ten den jsme se poprvé dozvěděli o projektu, uviděli první ukázky z muzikálu a nakonec jsme vytvořili vlastní plakáty. Nestráceli jsme čas a hned v pondělí jsme na to navázali blokem Výhledy a sny do budoucna. V duchu tohoto tématu jsme řešili naše budoucí plány. Jo, kámo, pamatuješ? To nám Roman Polák vyprávěl, jak to chodí v NHL. Sice dost dobře neplavu, ale to, co říkala Bára Závodová o týden později, jaké to bylo na olympiádě v Londýně, mě taky celkem dost motivovalo, abych tomu sportu dal něco víc. Hele, neblbni, s plaváním se na olympiádu nedostaneš, ty se utopíš i na lžičce vody. Nicméně zajímavé byly i besedy s paní doktorkou, hasičem, vojákem a policistou. Někteří si dokonce mohli vyzkoušet některá povolání v praxi. Jo, to tenkrát voněla celá škola těmi bramboráky. Hele, už tady zacláníme moc dlouho. Zkusme dát prostor někomu jinému. Tak jo, přichází naše 5. B. To je třída složená z hokejistů a plavců ze svou show. A naše trička. Ty jsme měli na sobě poprvé, když začínal modul Agrese. Nicméně, pánové, vyrobit ta trička taky dalo dost zabrat. A všimli jste si, že ani jedno není stejné? Jo, každé je originál. Martine, sleduješ, jak je ten Krištof najednou klidný? Pánové, kdo by nebyl po bloku Agrese? Vždyť tam jsme se učili, jak ji zvládat. A tudíž asertivita mi není cizí. A kdybych nakonec někdy šlápl vedle, mám přece manuál. A to vše směřovalo k této chvíli k tomu, že k nám přišlo Jen Rosso a spolu s nimi si můžeme zahrát, zatančit, zaspívat a vás všechny pobavit muzikálem Streetlight. Nikdy bych nevěřil, že něco takového se dokážeme naučit za 3 dny. To bude asi tím čtvrtletím jinak. Tak už tady neplácejme a uveďme poslední číslo před programu, až ten muzikál může začít. Nejen Jen Rosso umí zpívat a hrát, i my máme školní kapelu. A ne jenom kapelu, my máme i superstar, a ne jednu. Tady jsou! They
Let's not say